vysvětlení. Ráda bych vás, vážení a milí vás, upozornila, že po představení bude ještě v provozu cirkusový zvěřinec, dětská jízda na malých šatanských konících, také se bude prodávat cukrová na pomonky a také bude v provozu skákací hrad a prvenský Luna Park. Děkuji za pozornost. Jo, nebo skok? No, nevím. No, já taky nevím. A teď se vám představí kaskadéři z Jižní Ameriky, kteří vám